Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které je na téma karmických vztahů a vztahů spřízněných duší. Toto je téma, o které jste si hodně psali, je to mně velmi blízké téma, takže bych vám k tomu chtěla pár slov říct a pevně věřím, že se nám teď povede záznam uchovat, protože mě zlobí technické připojení, takže doufám, že najdete potom záznam na stránce Detoxikuj život. To znamená, dejte mi prosím vás zpětnou vazbu, že mě dobře vidíte, že mě slyšíte a pokud jste slyšeli ten první vstup, tak budu ráda, pokud se zúčastníte i tohoto vstupu, protože opakování je matka moudrosti a v mém případě zřejmě i nutnosti. Takže asi mi zdroj chce něco naznačit. Možná, že je toto téma teď pro mě natolik aktuální, že bych se jí měla zabývat a zabývat se s ním vícekrát a do hloubky. Takže ještě jednou vám přeju krásný den u dnešního vysílání, které je na téma, jaký je rozdíl mezi klasickým karmickým vztahem, který nás má něco naučit, a mezi vztahem s laskavou, spřízněnou duší. Osudový vztah nebo osudovým vztahem bychom mohli vlastně nazvat každý vztah, protože každý vztah, který máme, ať už to je vztah se spřízněnou duší anebo karmický vztah, vždycky náš osud ovlivní. To znamená, ovlivní to, co žijeme, ovlivní to, jak se v životě cítíme a proto z toho primárního hlediska je každý náš vztah důležitý a každý náš vztah osudový. Pokud se potkáte s vaší spřízněnou duší, tak to znamená, že procítíte do hloubky lásku a začnete utužovat vlastní sebevědomí. Budete si vědomi i vlastní sebehodnoty a budete se cítit fajn. Pokud prožíváte karmický vztah a jde o to setkání číslo 2, to znamená, že vstupujete do vztahu, který vás má něco naučit, tak se budete cítit špatně, alespoň za nějakou dobu budete mít pocit, že můžete něco ztratit, ten partner bude mít pocit, že může ztratit vás, budou tam vládnout pochybnosti, nejistota, k tomu se přidružují takové věci, jako je žárlivost, sobeckost, omezování a tak dále a tak dále. Myslím, že tady není nikdo, kdo by tím neprošel, protože skrz ty karmické vztahy, které máme do chvíle, než potkáme tu naší spřízněnou duši, se hodně učíme. Se hodně učíme o nás samotných a hodně se učíme i o tom, jak vlastně máme potom najít a jak máme vyspecifikovat toho člověka, který k nám opravdu patří. Spřízněnou duši poznáte jednoduše, protože se potkají dva nedokonalí lidi, dvě nedokonalé bytosti, které ve vlastní jedinečnosti jsou vlastně dokonalé a utvoří spolu naprosto dokonalý pár, dokonalý tandem. Cítí se prostě spolu lépe, než když jsou každý sám. A co je ještě zajímavé, když jsou každý sám, tak jsou stejně v myšlenkách spolu. U toho normálního partnerství je to o tom, že se ti lidé potkají proto, aby nějakým způsobem nebyli každý sám, aby našli takovou jakoby tu druhou polovičku, ale zároveň tam jsou pořád sami za sebe, za já a ty. To znamená, tam není ta rovnice, že když ty lidi spolu nejsou, že se cítí lépe, nebo když spolu jsou, že se cítí lépe. Protože oni častokrát, když spolu nejsou, tak místo, aby jenom v mysli spolu byli a řešili si věci každodenního života s tím vědomím, že mají tu jistotu v těch myšlenkách, že s někým jsou, tak se zaobírají tím, co druhý dělá, jestli na někoho nekouká, jestli s někým zrovna není a tak dále a tak dále. Cítí prostě nejistotu. Vztah se spřízněnou duší vás posune do úplně jiného levelu vašeho života. Znamená to, že se přestaneme bát, že nejsme dost v pořádku, že nejsme dost dobří, že nejsme dost OK, protože pro toho druhého jsme dobří. Jsme dobří pro něj tak, jak tady stojíme.
a vůbec o tom necítíme pochybnosti. Pokud budete mít karmické partnerství, tak tam toho druhého primárně hledáme proto, aby nám bylo lépe, aby on nám jakoby něco doplnil a vůbec si neuvědomujeme, že to hlavní nebo to hlavní místo, kde bychom měli hledat, je uvnitř nás samotných. Víte, spřízněná duše vás mění úplně jiným způsobem. Spřízněná duše vás inspiruje a motivuje k tomu, že chcete být lepší verze sebe sama. Že chcete být lepším, ale zároveň vůbec ne jiným nebo odlišným člověkem. Kdežto stanete se takovou nejdokonalejší verzí sama sebe vedle toho člověka. Kdežto, když budete v karmickém vztahu, tak tam se snaží hodně často jeden druhého zkrátka měnit a nějakým způsobem mu dávat najevo, v čem ten člověk není tak úplně v pořádku, v čem není tak OK, jak bychom si představovali a tak dále. Nyní bych vám řekla ráda 6 takových hlavních rozdílů, které vám velmi rychle napoví, kdy jste ve vztahu se spřízněnou duší a kdy jste v klasickém karmickém vztahu, který vás má něco naučit. Takže první věc, která vám ukáže, jak to je, že spřízněná duše a vztah s ní je naprosto jednoduchý. To znamená, ta komunikace probíhá přirozeně, probíhá sama. Nemusí být verbální, ty lidi se na sebe podívají, nebo se jenom navnímají. Podívají se na tom, jak se druhej zatváří, jaký udělá gesto, jak se nadechne. A z toho čtou ty odpovědi. Vědí přesně, jak se ten druhý cítí, co chce říct, co chce neříct, co chce doříct. V klasickém partnerství je to jinak. Tam se hledají složitosti, je tam zbytečně hodně slov, která vedou k tomu, že vyslovíte něco, co pak nedodržíte, nebo naopak tvrdíte, že děláte něco, co pak neděláte. Něco jiného si myslíte a něco jiného říkáte. A je tam spousta takových nuancí, které lidi v běžných vztazích dělají a které vedou ke složitosti, k hádkám, k rozporům. Druhá věc nebo druhý rozdíl, který je mezi vztahem karmickým a vztahem se spřízněnou duší je, že vztah se spřízněnou duší je o tom, že vám ten partner nikdy nedává důvod o něm pochybovat. Vy jste si naprosto vnitřně jistí, že k sobě patříte, že to tak bude, ať spolu budete fyzicky, anebo nebudete. Vnímáte, že prostě tady jste jeden pro druhýho a nemáte potřebu v někom vzbuzovat ani ty pochybnosti. Nechcete, aby na vás někdo žárlil, nepotřebujete vy na někoho žárlit, prostě to je tak, jak to být má. V tom klasickém karmickém vztahu, který procházíme proto, abychom se učili a vyvíjeli se vztahově dál, je to o tom, že tam lidi velmi často používají cíleně ztrátu důvěry, snaží se narušit tu jistotu, snaží se narušit stabilitu toho vztahu, protože pořád je pro ně víc já než my. To znamená, je to takové, nebo jsou to takové ty nuance té nedůvěry, kdy chceme, aby někdo na nás žárlil, kdy my na někoho žárlíme, kdy mu nevěříme, kdy zároveň chceme, aby nám někdo nevěřil, aby jsme pro něj asi byli vzácnější. A myslím si, že touhle fází prošel v určité životní etapě skoro každý a všichni se shodneme na tom, že dlouhodobě je to neúnosný a nikam to nevede. Třetím rozdílem, který vám velmi kvalitně napoví, v jakém vztahu se nacházíte, je to, že spřízněná duše nemá zájem o názor okolí. Ona vás neposuzuje podle toho, co říkají jiní lidé. Ona zkrátka bere v potaz to, jak to máte spolu vy a nemá potřebu do toho vašeho vnitřního společného světa kohokoliv táhnout za ruku. V klasickém partnerství, když jsou lidi v úzkých, tak velmi často si berou na pomoc skrze ústa kohokoliv. Takže to vypadá tak, že se doslechnete, že i maminka mi říkala, že nevaříš a že bys měla.
Ale táta taky říkal, že s tím kolegou se bavíš víc, než je to vhodný. Ale máma říkala, že ve tvém věku bys tohle nosit neměla. A snažíme se jakoby do toho vztahu vtáhnout někoho, kdo podpoří ten náš názor. A vůbec si neuvědomujeme, že v tu chvíli tady nejsme za nás dva, ale že jsme proti sobě, takhle stojíme proti sobě. A ještě si bereme někoho na pomoc, kdo bude bojovat s náma proti tomu člověku, s kterým se máme cítit fajn. Je to nelogický, ale děje se to opravdu často. Rozdíl 4, který vám taky napoví, jak to s vámi je, jak to s vaší vztahovou záležitostí je, je o tom, že karmický partner má velkou snahu vás měnit. Snaží se vám říct, jak byste se měli oblíkat, s kým byste se měli stýkat, co byste měli studovat, co byste neměli studovat, co byste ještě v tomhle věku dělat měli, co už v tomhle věku nestihnete a tak dále, lalala. Partner, který je vaší spřízněnou duší, tak věří v to, co chcete být. On vás v tom podporuje. On ve vás věří i ve chvíli, kdy vy sami si nevěříte. A neustále vás inspiruje na té vaší cestě. To znamená, on nechce vytrhnout z vašich snů ten váš sen a vložit tam to pucle, kde je ten jeho sen, aby vy jste se za ním hnali. Ne. On tam ten váš sen pořád vidí i ve chvíli, kdy vy ho nevidíte, protože jste třeba v nějaké těžké situaci a neustále se snaží každou poznámkou, každým úsměvem, každým konáním vás podporovat v tom, aby vy jste si začali věřit, aby vy jste za tím svým snem šli. To mi přijde hodně důležitý. Rozdíl 5. který vám ukáže, v jakém vztahu se právě nacházíte, je, že v klasickém partnerství, nebo teda v karmickém partnerství, velmi často lidé žádají druhého o pozornost a o čas. Nutí se vzájemně trávit spolu odpoledne, trávit spolu víkendy. Pokud jeden o to nemá zájem, tak se ten první naštve, že nedává takovou prioritu tomu vztahu. Pokud ten člověk chce být s někým jiným, tak hned máme pocit, že teda zřejmě mu s ním je líp. A neustále vlastně ten vztah hodnotíme podle toho, kolik pozornosti a kolik hmotné přítomnosti vám ten druhý dá. Vztah se spřízněnou duší je úplně o něčem jiném, protože tam vy dva jste si vzájemně naprosto unikátně a naprosto pořád součástí života. Jsou to vztahy, které překonají neskutečné vzdálenosti, neskutečné časové úseky. Jsou to vztahy, kdy ti lidé, byť jsou každý na jedné straně zeměkoule, tak tady jsou pořád spolu a nepotřebují se ujišťovat, že ten druhý tady opravdu je, nepotřebují ho hmotně pořád vidět, nepotřebují od něj vědět každou vteřinu, co dělá. Oni s ním prostě jsou a jsou s ním pořád. 6. rozdíl mezi karmickým vztahem a klasickým partnerstvím je, že ten karmický partner nebo ten klasický partner se hodně orientuje na váš zevnějšek, na to, jakém stavu jsou vaše vlasy, vaše tělo, na to, jak vypadáte, na to, jak ho zrovna přitahujete, co máte na sobě nebo čím se navoníte. A ve chvíli, kdy tyto atributy vnímá dlouho a oni se třeba mění, anebo zkrátka už jste spolu hodně dlouho, tak ho to nudí, nebo už se mu to okouká. A protože tohle byl pro něj ten hlavní impuls, tak samozřejmě potom dochází k nevěrám, anebo k rozbrojům v těch vztazích. Partner spřízněné duše to má úplně jinak, protože ten ve vás hledá hloubku. A v té hloubce nachází neustále, pořád dokola, každý den, každý týden, každý měsíc, každý rok, další a další inspiraci. A ve chvíli, kdy v někom, jako ve studnici, nacházíte neustále další a další inspiraci, tak vás neustále přitahuje a vy vlastně ani nestíháte vnímat, jestli se fyzicky nějak mění, jestli má upravené vlasy, jestli zrovna si vzal tohle nebo tohle. Víte, ono vám je to jedno.
protože v tom člověku ta přitažlivost je v tom jeho energetickém poli, v tom jeho vyzařování, v tom, co zkrátka se v něm skrývá. A to je nepřenosný a to je něco, co může stárnout a může vám být 20 a může vám být 30 a může vám být 40 a 50 a 60 a ono to tam pořád je. Ještě bych vám chtěla říct takové dvě věci, které jsou z mého pohledu velmi důležité. Ta první je o tom, že ve vztahu s tou spřízněnou duší opravdu vždycky vnímáte vnitřní sílu, neochvějnou víru, stabilitu, vzájemnou podporu a vnímáte, že tam jste v tom oba stejně. Kdežto v tom partnerství, v tom, o kterém jsem mluvila, v tom klasickém karmickém partnerství, je to většinou o tom, že se vzájemně ty lidi snižujou, že se tak trochu jako ponižujou, že se snaží jeden druhého znejistit, že se snaží, aby ten druhý třeba se na chvíli cítil hůř, aby ten první se mohl cítit na jeho úkor lépe. A máme pocit, že to je v pořádku. A hodně z nás v těchto vztazích bylo, někdo v nich určitě právě teď je. A možná toto povídání bude pro vás takovým impulzem hledat víc, chtít víc, najít v sobě víc a poznat dimenzi, která je úplně o něčem jiném, než o plánování dovolený v Chorvatsku, hlídání, jestli už druhé jede z práce, anebo si vyměňování naprosto prázdných a bezduchých věd o tom, co kdo dělá, nebo co kdo zrovna dělal. Já vám všem přeju, abyste ve vašem životě spřízněnou duši potkali. A taky vám přeju, až se tak stane, abyste se toho nelekli a šli jste do toho po hlavě. Mějte se krásně.